Tak to je naše štědrovečerní večeře. Budeme to trošku vystříkat. To je riziko, které se můžeme postoupit. A Emička má bramborový salát. A místo řízku jsme jí s maminkou udělali takový vařený kruhý prsíčko. Nadrobno nakrájené. Vypadá, že jí to pěkně chutná. A maminka jí pěkně krmí a bacháči. Co? Bacháči, nedáš tričko do řízku. Emičko, tak ukaž, jak ti chutná. No teď ti to vypadá v kuse, já to vidím. No, já si myslím, že jí chutná. To je poprvé, co tady sedí s náma takhle u stolu. Zatím ještě nikdy neseděla, protože neseděla, a teď začíná sedět, tak jsme to riskli na tu štědrovečerní večeři. A už to upadává od pusinky. No ta si dává. Emička, to by to chutná, vej? Ano, ano.